Objevování světa okolo nás představuje to největší dobrodružství v životě lidí. Jaké neuchopitelné energie ukrývají vrstvy vesmíru? O kolik metrů vystoupá hladina moří, když roztaje grónský ledovec? Jak se vesmír připravoval na příchod galaxií a planet? Zkoumej s námi i další otázky našeho světa. Univerzum filmy. Každý všední den večer na Spektru.